Kapitola 7, prázdný trojuhelník, cvičení 2. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat dlouhé příklady na odčítání a Matýsek nám radí, abychom uvažovali, jako když jsme počítali autobusy. Zkusíme to. V autobuse jelo 7 cestujících. 1, dva, tři, čtyři. 5, 6, 7. Autobus zastavil na zastávce a čtyři cestující vystoupili. Bez jednoho, bez druhého, bez třetího, bez čtvrtého. Autobus zavřel dveře, tady také, takhle zavřel dveře a rozjel se. Kolik pak je tam nyní cestujících? 7 bez čtyř rovná se 3. Můžu si napsat mezivýsledek a autobus jede nyní ze třemi cestujícími. Přijel do další zastávky, zastavil. A co se stalo tady? Minus dva, bez dvou, dva vystoupili. Už jsou venku, autobus zavírá dveře a jede dál. Kolik pak tam je nyní cestujících? Jenom jeden. Sedm bez čtyř rovná se tři, bez dvou rovná se jedna. Zkusíme další příklad. Čtyři. Minus 0. No, tak to nemusím nic škrtat. Tam se nic nestalo, na této zastávce nikdo nevystoupil. Autobus se rozjel dál, takže máme tam stále čtyři cestující a již stojíme na další zastávce. Minus 3. Bez jednoho, bez druhého, bez třetího. Autobus zavírá dveře. Kolik je jich tam nyní? Čtyři, bez tří rovná se jedna. No ale můžeme to také počítat bez znázornění. 7 bez 4 rovná se 3, bez 1 rovná se 2. Jak chcete, Zna se znázorněním, anebo z paměti. To by bylo úplně nejlepší.